Rozhodování. Svět je plný možností a někdy musíme vybrat tu či onu. Vezměte si například nákup ručního paletového vozíku. Může to být ten nebo onen. Jeden stojí méně než ten druhý, takže by se zdálo, že volba je jasná. Nemůžete ale učinit rozhodnutí, dokud nemáte k dispozici všechna fakta. Takže se pojďme podívat na jednu z možných situací. Levnější neznamená vždy úsporu peněz. Někdy se může levný nákup prodražit. Abychom zjistili, jak je to možné, je třeba se podívat na životnost vozíku. Takže jste zaplatili za vozík méně a používáte jej ten co den více než rok. Stále to vypadá jako skvělé rozhodnutí, ale kdo ví, co číhá za rohem. S blížícím se 18. měsícem začíná váš levnější vozík poněkud ztrácet dech. Některé věci nejsou stavěné na výdrž. Vozík BT je ale pořád ve formě. Jednoho dne, dříve než jste si mysleli, vás nechá váš levnější vozík na holičkách. Nastal tedy čas na nový. Vše by ale mohlo být o tolik jednodušší. Drobné roční výdaje prodlouží životnost vozíku BT o 7 let a získáte jistotu, že váš vozík nevypoví službu, když jej nejvíce potřebujete. Takže váš vozík je rozbitý a náklady rostou, ale stále jste zaplatili méně. Jenže vozík selhávající po 18 měsících je špatná zpráva. A pokud za své peníze dostanete stejnou kvalitu, rozbije se váš vozík znovu. Za 3 roky 2 rozbité vozíky. Čas na další výměnu? Budoucnost najednou nevypadá pro váš levnější vozík tak růžově. Zdánlivá úspora se vám prodraží. Navíc, když se vozík rozbije, zastaví se práce. Prostoje pro vás znamenají další náklady, a to vše kvůli špatné volbě paletového vozíku. Takže jste mohli mít 7 bezvadných let s vozíkem BT, jen s nepatrnými náklady na údržbu, jenže váš levnější vozík je nyní jen kus bezcenného železa. Navíc v případě vozíku BT máte možnost prodloužit renovací jeho životnost o dalších 5 let. Nyní je již jasné, jak se výběr nesprávného paletového vozíku může v dlouhodobé perspektivě prodražit. Vzhledem k nákladům na prostoje, výdajům za likvidaci a starostem s ekologií a dodržením norem, proto není volba levnějšího vozíku chytrou volbou. Rozhodování. Nyní znáte fakta. Je snadné udělat si názor. Proč platit méně, když můžete ušetřit více? Vybírejte chytře. Vyberte ruční paletový vozík BT.